dobrý večer. Jsem vůj, kterou dáváš, když proskočím ti srdcem. Jsem hra, co mi uhraješ, jsem nic, co zmizí v ruce. Jsem za soumraku buše, její duše, co tě tak pálí. Jsem otazníkem zdali, co už dávno neprohráli. Je a hvězdy střety zkrás, právě zpísku, právě světlu někde v nás, ten je tvoj. Narozeninovou party a jak se tak koukám, tak všichni, co obdrželi pozvánku, jsou tady! My moc doufáme, že si to s náma užijete! Přátelé, tenhle ten okamžik jsme si představovali 25 let. Ale nikdy nás nenapadlo, že by se to prostě mohlo splnit. A díky vám se náš sen dneska proměnil v realitu. Díky vám všem, kteří jste dnes přijeli na největší Krištofí party, a to ze všech koutů České republiky. A ze Slovenska, a z Polska, z Německa, z Irska jste nám psali, a dokonce tady máme dva fanoušky, kteří cestovali 7000 kilometrů ze Sibiře. Zdravíme Valerie a Ritu, protože to dneska chtěli vidět. A vy všichni jste přišli, abyste zatančili, zaskákali, zaspívali s náma. A my jsme si hrozně přáli slyšet, jak zpívá 40 000 dáv, tak to můžeme zkusit, pozor. A já! Na tohle jsme se v posledním roce opravdu těšili každé ráno. I prsten na nopách se ptáš, jestli jsem to kousek nebe a jestli už mě znáš každé ráno. Dnešek víc je zítra nic, už jsme jak bílá těla svíc, co roztáli a už nepálí. Místo kroku můžem zkusit první skok. Chceme rychle, nechceme písně, bez slov. Hop, hej! Všude kolem moře,
psal pro tebe, za všechny ty rady, které jsi mi dávala. Tahle píseň je pro všechny maminky, pro maminky kluku z kapely, protože to s náma neměli jednoduché, a vůbec pro všechny maminky, protože to s náma obecně nemají jednoduché. A tak jsme si řekli, že dnes dostane prostor pro své hlasové solo. Už je to tady MC Nikolaj from Bulgaria. Ej, bracho kamo, pojď. Zdrasti, zdrasti, kuga purasti. Viždom te, bracho, kaksi, kaksi. Tuka našte hora, viždom tuka našte fans. Pokazite, kak tancuvame dans, dans. A bracho, baterky vole, asi bulharská výroba. To je trapas, no nic, tak no, když si to vyměnit, my počkáme, zatím trošku potrénujem. Třeba rapapa. Dobré, podívám se na Bulhara. To než se dovezou baterky z Bulharska, to trvá taky trošičku. To není jen tak. A už ho tam vidím. Tak pojď, chlapče, pojď. Je.
Panáček, odkud ty jsi? Já jsem z Petržalky, bro. Yeah. Spolu ale každý sám, spolu ale každý jinde. Yeah. To všechno je už navždy tam, všechno je už navždy jiné. Jak mladý rád jsem byl vonku s kámoši, dnešné děcka jsou rádi sami s telefonem. Jen je virtuální život zvětša falešný. A většina z nás vůbec ani neví o tom. A většina z nás počuť vůbec nechce o tom. Sdělám teda, existujem, to je moto. Je teraz mraž, časom a prepík. Prepe si ho staral se o nohy, vstal sa velký. Komu všetky, že bol občas ničím. To musí čísať, ti to páči, na to postupnosť. Ty ona ti páň, daj! A ten vlastně za všechno může. Protože v roce jednou měli ještě jeden comebackový koncert a tehdy jsme podepsali smlouvu na první desku a na druhou, třetí, čtvrtou, pátou a tak další. A nakonec jsme se sešli tady. Že prý to nejde, kdo tě líbá, když ne já. Kdo tě líbá, když ne já. Okno přízemí je zavřené i dnes lásková. Dámy a pánové, Yeah.
se zaspíváte nám na závěr. Myslel jsem na závěr téhleté písně, nebojte se. Jste připraveni? Kapečky mídla, mídvor, asi že tam ten závor, tak je jak malo tančí, pěčí. Jestli hledám tě, jsem mi dospělý, a to je svět. Umyvat letí, chci mít slunička zas hodím a jáků ze starých školních pijáků postavit zahraničo a vedle vyvolat janu skry. Just